Michalku Hortovou, aby sem za námi přišla na pódium. Chtěli bychom vám srdečně poděkovat, společně i za berušky, že jste obětovala svůj volný čas a námahu, píli a trpělivost a sesvědčila jste s námi toto krásné vystoupení a my vám moc děkujeme a máme vás rádi. Ještě mě poprosili, tak to bylo pěkné, jsme ani nevěděli, to si holky připravili sami, vyloženě. A ještě tady mám jednu žádost o rozhovor nebo o hovor, takže děvčata. No tak my bychom chtěli poděkovat paní žilce Drmotové za to, že prostě to všechno, co prostě s náma prožila a to prostě všechno, že nás vůbec naučila zpívat, tak prosím, aby k nám přišla. A ještě bychom chtěli poděkovat panu zástupci druhého stupně Dlapovi za to, že vůbec jsme tady mohli vystupovat a mohli jsme ukázat, jak tuhle školu máme rádi. Já teda moc děkuji. No a já